No dobře, možná jsme trošku neměli nápad, co dneska natočit. Vítám vás u další reakce. Čau lidi, vítám vás u další videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. Dneska budeme reagovat na nějaký další zajímavý, skvělý Brawl Stars momenty. A dneska jsem si přivzal posilu, protože jsem si řekl, že by to posilo mohlo být dost zajímavý. Čau posilo, Jakube. Čau. Ahoj. K Jakubovi už jsme jedno video točili. Hovno, dvě. Koukali jsme na prvních 20 vteřin, čekovali jsme, jestli je tohle z toho jako v pohodě a myslím si, že se nám to bude líbit stejně tak jako vám, tak se bavte. Tohle jsme teda viděli, nebudem dělat, že ne? Máme tady teďka Franka, který úplně rageuje, jo? Ve straně nalivá. Psycho mode activated. A jede prostě. A jede. První kill, a ještě druhý kill. Ještě jsem mu zapla Star Power, chápeš to? Přímo jak Hulk prostě. První kill, druhý kill. Kámo, třeba nejvíc dosáh na toho Prima. Udělal taky třetí kill. Max range. Třetí kill. Kámo, teďka to se bral Spikeovi. Hulk zlobit! Říká si v pohodě. Čtvrtý, pátý kill, pět killů a dal góla. To je úžasný. Brawl Stars funny moments, jdeme na to, dáme a pánové. Tak tohle jsme neviděli. 8-bit, schytal ránu. Ránu. Ta hra si myslí, že týmuje. Třetí ránu. Ale chudá, prostě kámo, on je tak pomalej, že z toho nemůže ani vyběhnout. Protože je úplně, no, nejpomalejší brawler. No. What? Tohle totálně krásná bublinka. Tři kill naraz, vej. Přidála se robota, odstřelí ho. Hustý, i s tím robotem se, jsem třeba ani nevěděl, že jde, jo, že robot lítá, jo. Robot si řekne, tak já běžím a nechal lítám. To byl Aziat, kámo, oni vymýšlejí nový věci. Phoenix Crow, nádherný skin, co si budem, že jo, jestli jste viděli. Jedno z nejnovějších videí. Bull teďka běží. Lol. A ten z toho otevře? Ne, má krásně gola. Hezky. To je El Primo, naskinovaný. Potkal Shelly, nějaký neřeší, jo? Vůbec, nechal se zabít. A to počkej, jo, to je Lone Star. Ty jsi spawnul, co? A prostě jde znova. Jo. On nemá pravdu. Šanci prostě, on nemá šanci, on neví, co proti tomu dělat. Jo, jasně. Je to prostě, kam to prostě vykašlo? A on ho to furt spawnuje na stejném místě, to je chudák. Jo, a on prostě vůbec neví, co prostě, s ním má dělat. Prostě nezahraješ. A on jenom dává hvězdy, chudák. Ježíš. Krásu. Tak to je fakt chudák. Na ten event jsem úplně zapomněl, kámo, přiznám se tě, nehrám ho. Tak tam byly dvě super abilitky, že jo, bovovo. On ten bow to mohl někde použít jinde, ono to zmizlo. Jakože to rovnou použil. Myslíš, že to může zmizet při nejvyšší vystřelí jinde? Když dáš tři na zem a vystřelí další ultimát. I když už má vybouchnout, nehledě myslíš, na to, že prostě jo? Zmizí. Myslíš, že jo? Schválně nám to napište do komentáře, jestli tam to někde ale stalo. Ale asi tam byly dvě, proč jich tam obrazovalo hrozně moc. Hrozně moc, bylo, určitě byly víc než tři. Ale ten další bow klidně mohl dát někde jinde. Jo. A mohl to zmizet, kámo, taková záchrana prostě. Vrďo, to jsem třeba nikdy neviděl, ani by mě nenapadlo, že to funguje. No tak ten je mrtvej, totálně, říkal tam taky, viď? Ne, není. What? Dal tři killy. Jak to naskočil, jak jsem buchnul, ne? Typek vůbec neví, jak při... A ještě se hýla, ona měla tu... O, jak se tomu říká? Bandáž. Bandáž měla. Bandáž. Ta bandáž je prostě ještě výhlová a nepomohlo jí to, stejně umřela. Where'd you go? Lol? Cože? Hej, kámo! Tohle? What the fuck? A ještě schytal meteory. Já bych odešel, cože? Já bych odešel. Hele, hele, zase přes plot, veď klasicky přes zeď. Nejlepší nápad, co tě napadne? No. Krásný. Pěkně. Krásný. Kočky? Tři killy. Tři killy a výhra. Jak to pozastalo? A ten robot úplně. What? Miluji ty samotné efekty. Čum. Kde? Člověk by čekal, jak jela bomby a ona byla ráno mrtvá. Primo letí, zničil Zítku. Teď tam byla. Lol. Teď tam byla super abletka tady, lol. Že jo? Oni odletěli pryč. Úplně. Ono to přišla ta Shelly, ono se začalo spavnovat, oni jak tam přešli, tak to odletělo. 10 versus 2. Hej, tak tenhle. Ta Bibi na to vyhraje, jo, ale nikdo ještě neví jak, že jo. Kámo, co se točí? On se spavne znova. Extra life a teď ji zabije, že jo? A teď ji zabije, že jo? On to chtěl, on chtěl do téhle konference, on vlastně věděl, že tam půjde. Ten nejlepší star power celý hře, si myslím. A zase tady máme prostě. No a teďka jako, kdo to může? Crow, myslím, že to dá Crow, kámo. What? Ne, on se prostě odstřelil. A nedostává takovou damage. A pak si vrátil zpátky a vyhraje to. Tak tohle? Very smart, ty vole, ten borec vypadal jako, že ví, co dělá. 2 versus 13, to nechceš, to. Why are you bullying me? Kámo, perfektně mítná super bledka. Už ta bandáž, už. Už je bez star powery. Už je bez star powery a kámo, že ještě pomohl. Úplně zbytečná, víc, tam přiblihla ta Shelly. Ups, tam prý, ups. Lol. Darda, Darda, hele, jestli jim dá skvělně Dardu, ten Darda. There's no chance. Tak dobrý edit. Lol, pěkně. Pěkný deal. A ještě sebere potion. Sebere potion. Ani nepotřebuje. Lol, to je super. Hele, tak ten tam vyloženě nechce bejt. Houbičky? On tam vyloženě... Ne, počkej. Co dělá?
Lol. On tam spawnul kámoše a to, ježiš, on měl by tu super abilitku, no tak nazdar, viď, nazdar. Teďka sbírá ještě ty powery tam, kamo, díky těm powerům se to povedlo. Jo. Hustý. Tak jo, Leon versus Frank, jo. Hele, tak ten co... Friends. Ty najednou. Kámo, a za čem tam běžej? Ten len chcípne. Jo. Jo, jo. Ta... power. Nevěděl o tom, že ne, že o tom nevěděl, kámo. Určitě ne, chámo, to je na random, že jo. Já jsem třeba myslel, že ho jednou hitne, ale. Jo, jo, přes plot ne, ale ona odletí, že jo, no jasně, ona čekala, ona čekala. Ale on nedal ulti, on to udělal dobře. On nedal ulti, on normálně. On dal normálně, a tak to bych taky letěl, to bych taky letěl pryč. No tak počkej, těch tady nějak hodně, počkej, pauznem, jo. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lidí tam je minimálně, možná 9. 9 lidí. Kámo, 9 lidí tam bylo. Teď už 8. Oni vyloženě se točili všechno. A letěl dopryč. A pozabijte se tam, já mám hodně HP, já to přežil. Tak to bylo nejvíc. On se vrátil. A nazdar. Počkej, ale. Ta... to byla Shelly. Jo, tam byla Shelly s powerem. Skočil třeba do 5 lidí. A pak šel pryč. A měl, skočil, měl hned nabitou ulti. A letěl pryč. A letěl pryč. A vyletěl si prostě. Ne, já tam nebudu. Já tam. 7 powerů je dost. Tak počkej. Dva bohové a korou, tak to je vyloženě, že si říkáš, tak to jsem hájil. On měl pozor, tady přišla Star Power, extra dash, ten jeho dobrý dash. Jo, ten na dálku, ten jsem třikrát tak dlouhý jak klasický. Ten ho hodně boostnul, nějaký boost tam je, nevím přesně jak velký, hele. A teď tady zase Colt, jo, Colt a dva bohové, zase úplně upočovaný. Jako obcelujou všichni a on si počkal, nabil si Star Power, skočil 1000 AP. Tak jo, připomeneme si to, jo. Boba úplně full health, týpek 6 AP. A jeden už tam vystřelil do druhého. Aha, jo, a oni se začali hrotit, ne, oni začali auto-aimit. Protože byli vaje, začali se bavit. Teď si, kámo, nabil si, super abilitka, vyhýloval se. A furt se healuje, no a už je jasný, už je 11 paruky byl proti jednomu, ten je jasný. A teď se mu může tak vysmát. Kámo. Teď se, a vy, prosím, že to vyhrál to, že jo? Vyhrál to, přesně takhle Morty se nikdy nebudu umět. Jako reálně, já když za Morty se hraju, tak jsem třeba 8. Když je Morty proti mě, tak dělej přesně toto. Nechceš zastavit. O. A on furt běží dál, on vyplácal super abilitku. Oba budeme utíkat. A oni to prostě vidí. A čo, a krom taky takový vláče. To Shelly tam. Přidal bych ses taky, že by ses přidal, kámo. Jako asi jo, ale já bych se bál, že mě zabijou. Já ne, já viděl to, ale tak běžím taky. Ale škoda, že neutíkají všichni před tím Frankem. Abych se přidal, a už jdu vláček, kámo. A tam bylo to, ten plán cirkusba. No jasný, ale teďka, kdo bude ten první, kdo se nasere? Kdo to pokazí? Ten Frank prostě, to byl jasný, on to měl nabitý. On už to měl nabitý. A znova, zas hned. On to byl ten první, byl ten, co začal prohánět. To byl ten první. Všichni se ho báli. Hele, Mortis. Počkej, to je Brown. To je Mortis, jo. Počkej, no jasně. Ten balon by tam podle mě spadl i tak. To bylo divný. Já přesně nevím, co se stane. Na tu se otočí a... Plus, já jsem nečekal, plus. Kámo, já jsem nečekal, že ta tureta bude přes zeď. 170 bylo. No a co se teď stane, ale? Co se teď stane, mi řekni. Jo, a oni to zničí. Jasně, a oni to vyhrajou. Oni to vyhrajou jednak 31% a primo, veď, klasika. To už nezachrání to 1%, to tam zůstane, proto je to v klipu. Lol, on to vyduchoval. On to ubrání. To je teďka tohle? Čum, kdyby se dotkl? Ty krávo. Tak to je totální. Tak to bylo brutální. Škoda, že neflusnul ten turetek ještě jedno. 21 jako 29, tak ty to hrozně otočej tady. Ale teď jde o to, že jo, jak to otočej. Jako, oni mají všichni na blízku, a jo, oni jsou na blízku. A nějaký malý jak má hvězd, kámo, a teď to, no tak to je. To je blbec. A na 30. To je totální proč retard. Proč tam dělal? Proč kámo, tam lezl stolika hvězdama? Tohle, já jsem měl totální nervy u jednoho videa, tohle se mi dělo furt. Prostě Piper skákala do lidí, Bull lítal do lidí, a to bylo přesně a měli přesně jako byli nabitý na hvězdama, že jo? Vyložen, že jim dávali prostě free výhru. Já jsem Bull, mám 7 hvězd a rozjedu se do vás, jo? Vemte si to. Ty, tam jsou PEM 3 nebo 2? Kámo, on se prostě bude dělat, umře v zóně, on tam zůstane prostě, sleduj. Já toto popravdě nechápu, jakým stylem se to spavnuje. Já tomu taky nerozumím, ale já si myslím, že tam zůstane a prostě to přežije. Oni se začnou zabíjet, on tam, je to bude furt dealovat, on bude totálně lucky, jo. Já mám pocit, že to pomáhá lidem, kteří nejsou úhodně lidí. Jo, myslíš? Jako dávalo by to smysl. Jsou 4 na středu. Kámo, 55 HP, ale on je teďka nesmrtelný. Pokud má druhý heal, teďka se healuje znovu. Pokud netrefí. Teď má dvojitej, no. Tak teď jde dokonce do plusu. Pěkně. Lol. A ty hajzli si tam chcipnou. Yes. A oni se pozabíjí navzájem, takže tam zůstanou. Sleduj. Nebude muset nic dělat reálně, on tam jenom chilluje. Nazdar. Výhra. Pohodě. Hustý. Pojď v klidu. Lol. Pěkně. A vidíš kaktus, kámo. Kaktus, nemůže jít na ní. Ty kaktusy jsou hrozná směňárna. Hele, jasný. To je jako reálně jediná věc, co tě tam zachrání.
Hele, možná ještě bude mít star power. Možná ještě ten kanon, jako tam rozjede třeba 60 bomb, když se zničí, ale to nevím. Lol. Prostě si to povedlo. Bomby jak svině měla. Napodu, takhle. Tak jo? Hustý. Tohle video bylo skvělý. Hustý video. Pokud byste chtěli víc reakcí, dáme a pánové, v našem podání. Pokud se vám líbila, rozhodně tam běžte dolů, kopněte nám tam like. This tak is ještě... a dead channel unsub now. Nám ten odběr dát můžete, protože my nejsme dead channely, my jsme pěkně našláplý channely. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste sledovali dnešní video až do konce. Pokud to bylo bez přetáčení, tak je to naprosto super, napište třeba do komentáře. Kamu, jsem chtěl říct třeba Destroy Gay. Napište do komentáře hashtag help, pokud jste dokoukali video až sem. A běžte se určitě podívat na Kubův kanál, který najdete dole v popisku. Díky za vaši pozornost, mějte se krásně a ahoj. Čau čau.